Čau lidi, já se jmenuji Indra, v dnešním videu vám chci akorát jen v rychlosti ukázat, jak se opravují sánky. Tak fajn, tady už jsem to jednou mám, koukejte. A budeme na to potřebovat tyto malé kleštičky. Já mám tyhle ty kleště a sykovky. No, sykovky můžou použít jako pro nezvaný hosté, tak hosti tady. Tak já vám takhle rychle. Tak fajn. Mám tady tu, jak se říká v úvodkách, ptákovinu. Tady. Už se mi to... Ale protože tady ty kleště se hrozně špatně zavírají. Takže to dáme tak. A teď to vlastně se cváknu těma sykovkami. Tady mám tu vlastně ty sykovky, že? Takhle to. Já jsem asi úplně vymaštěnej, protože lidi, mám tady novější, no protože tady ty jsou od roku nějakých 2015 a tady ty jsou roku 2017, 18. Takže já to no. A to ještě radši dotáhnu tímhle, ať to chápete lidi. Takže je to přidělané. Takže? A koukejte, je to opravdu přidělané, to je taky, vidíte. A tady. Tak já se budu loučit a čau.